Honzo, vítězství 5-0 nad Jabloncem, to předpokládám, pane, velká spokojenost. Tak samozřejmě, no, už jsme vlastně to nějaký větší vítězství, nějaký víc gólů potřebovali. Vždycky to bylo to naše 1-0 nebo 2-1, takže jsme za to rádi, ale prostě za týden jdeme na Slávy, nebo teď máme ještě pohár, ale za týden na Slávy a tam to bude úplně něco jiného. Ty osobně si střelil dvě branky, pojďme k té první. Trefa po 13 měsících, jak velkou si z ní měl radost? No, moc velkou. Vlastně posledních 3-4 zápasy jsem měl, vlastně fakt jsem měl každý zápas složenou šanci. Jen jsem jim prostě nedal, teď konečně mozky krásný centra, jsem se soustředil, jen abych trefil branku, ani jsem nemířil někam a naštěstí jsem to koníčkem dal na zadní gol, takže jsem za to fakt moc rád. Právě ten parádní centr mozkyho čekal třeba, že ho tam pošli, nabíhal si do místí leně? Jo, jsem viděl, že mu zlinul hlavu, vlastně viděl mě, já jsem se tam ukazoval na zadní a dal to tam úplně ideálně. To jsem měl ještě čas si srovnat nohy a trefil jsem to naštěstí. Celkově ten úvod se nám hodně povedl. Vedli jsme brzy 2-0, ale už v paměti určitě máme ztracené výhry 2-0, právě třeba i s Jabloncem. Říkali jste si to, furt jste se upozorňovali, že musíte pořád makat? No tak jasný, tak kdyby tam padl nějaká, nevím, nějaký tečovaný balon 2-1, kdyby to bylo na kontakt, tak už je to úplně něco jiného, zase už se klepem. Jablonci by to dodalo síly, naštěstí jsme dali my ten, vlastně dá se říct, pojišťující gol na 3-0 a pak jsme to dohráli v klidu. Pak přišla tvoje druhá trefa v lize, celkově již 50 a hnedka si vzpomněl i ohledně tvé oslavy na to, že to byl ten 50. milník. Jakoby. No tak 50 je krásný, já jsem za to strašně rád, vlastně čekal jsem na to strašně dlouho. Před rokem jsem si říkal, že to stihnu do Vánoc a pak jsem si udělal koleno a vlastně jsem to dal až po roce, takže jsem za to strašně rád, protože to byla dlouhá cesta zpátky.